Nás dneska čeká téma emocí, kterými už jsme začali i v rámci výchovy k občanství, to znamená, už jsme se s ním seznámili, dneska navážeme. Vy si vyzkoušíte pantomimu. Každá skupina před sebe dostane 4 lístečky. A potom promyslí si, jakým stylem předvede ostatním pomocí pantomimy tu emoci, která tam je napsaná. Třídním učitelem vlastně jsem teď druhým rokem. Je to moje první třída, kdy jsem se přebíral vlastně při přechodu na druhý stupeň s tím, že už poslední rok na prvním stupni do té páté třídy jsem je chodil navštěvovat na párové hodiny s bývalou paní členkou třídní. Už v té páté třídě jsem si mě absolvoval několik výletů. Příprava témat na třídnické hodiny většinou vychází z nějakých aktuálních potřeb. Pro nás je kolikrát paradoxně mnohem jednodušší určit emoci, kterou prožívá někdo jiný, než tu, kterou prožíváme my sami. Nakreslíte obrys postavy sami sebe. V tuhle chvíli už se ponoříme do vašich vlastních emocí. Proč jste zvolil téma emocí? V rámci výchovy k občanství jsme vlastně v tématu život ve škole a při zmapování toho, co pro žáky škola znamená, se velmi často na tabuli objevovala slova, která vlastně mě vedla k tomu, že těm emocím je potřeba se věnovat. První, co jsme museli vlastně nějak ošetřit, tak to byly ty vztahy. Tohle z toho důvodu jsem si vlastně začal vyhodnocovat, jak předcházet třeba konfliktům, a právě cesta na sebepoznání v rámci těch emocí byla jedna z těch variant, kterou jsem se chtěl dát. Tak zažívám úplně skoro všude, hrozně hrkou. Tak to je jistě. A já dost. Když jsem jednou za rok šťastný, tak to je. Kdo z vás měl vztek v rámci rukou? Je to pro nás důležitý proto, že my, když už víme, kudy nám ty emoce jdou na povrch, tak my tu část těla, pokud si tu emoci nemůžeme dovolit ventilovat, protože jsme někde ve společnosti nebo podobně, tak tu emoci můžeme omezit. Já třeba tady mám smutek v krku. Ono občas se nám stane, že jsme smutný, ale zároveň u toho potřebujeme mluvit. A pokud nám nějaká emoce se prodírá krkem, tak nám to třeba znepříjemní to mluvení. Co můžu udělat? Nadechovat se, to by víc. Výborně. Dýchat. Co prakticky můžu udělat téměř kdykoliv a stačí mi k tomu? Napít se. Prostě ten krk, nějak rozpohybovat ten krk. Můžete souhrnně říct benefit pro učitele, pokud má pravidelně třídnické hodiny, tak jak vy máte každý týden? Je to vlastně režim, ve kterém ty žáci bývají poměrně otevření. Pokud jsou otevřeni diskuzi, tak vlastně se tam dá vyhodit i spoustu věcí, jejich požadavků, případně nějakých postřehů, které mají oni k výuce. Na druhou stranu, já dostanu informaci od kolegů, že je potřeba něco řešit, můžu to řešit v rámci těch třídnických hodin. Nejde mi to vlastně do hodin klasických, nejde mi to do přestávek. Pokud není nic k řešení, což bývá vlastně ideální stav, tak můžu zapojovat aktivity, díky kterým můžu vlastně prohlubovat to, na čem chci pracovat. Jo, v 6. třídě to většinou bývá poznávání se navzájem v rámci třídy. V 7. třídě to bývá zaměřování se právě na ty emoce a vlastně ten vývoj těch vztahů můžeme v tom mapovat a nahrává to potom velmi dobře tomu, že třeba i zavčas se nechá podchytit, jestli nějaké vztahy jsou třeba ve třídě narušený a jak je potom opečovat, jestli rozesadit někoho a podobně. Všechny třídy druhého stupně mají tu třídnickou hodinu. První hodinu v pondělí, ale v 6. třídách se to jmenuje OSV, osobnostně sociální výchova. A vzali jsme tu hodinu vlastně z disponibilních hodin a naplňujeme průřezové téma osobnostně sociální výchova. Takže tam se to povedlo. A od 7. třídy už to potom je opravdu třídnická hodina, v pondělí první vyučovací hodinu.